moje profesi jsem se dostal naprosto přirozeným vývojem. Odmala jsem byl zvyklý neustále cestovat. Poznávání nových zemí, kultura, lidí a gastronomie mě v životě vedla ke studiu hotelnictví a cestovního ruchu. A poté jsem se přirozeně rozhodl, že budu předávat své úžasné zážitky i dalším. Mám rád slunce, moře, cestování, historii a obecně poznávání nepoznaného. V životě potřebuju dynamiku a pohyb, který mi dává energii. Procestoval jsem půlku světa a aktuálně se věnuji destinacím, které jsou mojí srdeční záležitostí. V Istanbulu jsem prožil své mládí. Je to místo, které mě nabíjí energií, můj druhý domov. V tomto městě, které nikdy nespí, se tvořily světové dějiny. Jsou zde velkolepé památky, nádherné parky a především je to místo, kde je stále cítit orient. Miluju Japonsko, zemi avatarů, úžasná kultura, neskuteční lidé, nádherné chrámy, zahrady, nejslavnější hora Fujisan, posvátný ostrov Miyajima, moderní Tokio, orientální Osaka. Mým hlavním záměrem je ukázat našim cestovatelům destinaci po všech stránkách a poskytnout pohled, jak pochopit duši dané země. Po celém světě mám spoustu přátel a díky tomu jsem pronikl do místního koloritu, který se snažím na svých zájezdech předávat dále svým cestovatelům. Snažím se o neustálý progres, tvořit zájezdy pro cestovatele, lidsky a na pohodu, a tak, aby si každý intenzivně vychutnal svůj vzácný čas dovolené a vzal si maximum zážitků. Rád si užívám života a k tomu patří samozřejmě i dobré jídlo. A proto jsou mé tematické zájezdy plné kulinářských zážitků. S rady na cestu jsem téměř od samého začátku. Za léto zkušenosti mohu přímě říct, že rady na cestu patří k naprosté špičce. Profesionálové, detailně připravená agenda od A do Z, pro klientský servis, rodinná atmosféra a samozřejmě finální feedback. Vše je pro nás jako pucle, které ve finále skládá dokonalý zájezd.